No Dixinko, jsou to štěňátka. Ty pak máme štěňátka. To ten dar, ten má to hlavu jak medvěd. Jako díváš. Kdy se na to? Tulí, pusy. Tak co? Tak dneska jsou poprvé venku štěňátka. A docela se jim to líbí. Ani nejsou z toho moc vyukan. Derečku. Sára odešla z kostí radši. Co tam dělají? Tu už tam hledají něco, nějakou tu kost. Když trávu to musí nějak vejkají. To tam šuchají. Smečka. Abych necítí Sáru, víš, jak to má. Se hrneš. Co? Tam se hrneš. Hanuško. Hanuško. Eni. Nežer trávu. Můžeš vykat.